Miloš Zeman se dnes odpoledne setká s marockým králem Mohamedem VI., který je v České republice na soukromé návštěvě. S českou hlavou státu budou ovšem probírat i politická témata. A více nám poví Tereza Šnoblová. Marocký král je známým milovníkem veteránů a tak si pro něj hrad připravil překvapení. Prohlídku několika historických vozů na třetím nádvoří Pražského hradu. Do České republiky přiletěl marocký král už v pátek a podle informací televize Nova i se svým 13letým synem a následníkem trůnu, princem Mulajem Hasanem a desítkami členů doprovodu. 7. nejbohatší monarcha světa přiletěl Boeingem 747. Vládce Maroka i s princem jsou ubytováni v 5hvězdičkovém hotelu v centru Prahy. Podle informací televize Nova má král zůstat v Česku do středy. Kromě Prahy by měl navštívit třeba i Kutnou Horu, Vladimirem Putinem i premiérem Medvěděvem. Marocký král je známým milovníkem veteránů a tak si pro něj hrad připravil překvapení. Prohlídku několika historických vozů na třetím nádvoří Pražského hradu. Do České republiky přiletěl marocký král už v pátek a podle informací televize Nova i se svým 13letým synem a následníkem